Nadace Reyesových. Bude to stejná částka, jako jsem dala já. Ano, děkuji. Já teď pana ředitele doprovodím. Omluvte mě. Omluvte mě. Rád jsem vás poznal. Ano. Těšilo mě. Ona má dobré srdce. V tom je po mně. Já vás zliju! Zliju vás! Zliju! Zliju! No a! Ho! Je! Teda! Je, to je dobrý. Doufám, že jsem vás nesklamal. Milosrdná lež. Žádná lež není milosrdná. Když budete zase potřebovat... Vím, kde vy se scházíte s kamarády. Naschledanou. Promiňte, slečno. Vy jste ta nová chůva? Ano, to jsem. Vy jste to nemélo ze salonu krásy. Ano, jistě. To jsou ale věci. No a já se tak ráda mstím. Vidím, že umíte mlčet. To je velká přednost. Dejte si na mě pozor. Ten váš výstup v salonu jsem ještě pořád nespolkla. A nespolknu. Oblečení? Všechno je tady. Přestaň si hrát s Alfredem, zlato, a spinkej.
Promiňte. Konečně jsem ho dostala do postele. Je to moc prima kluk, mám ho rád. No, tak my už půjdeme. Nezapomeň na slavnost, je v pátek. Za veliký peníze. No, jen nevím, jestli to stihnu na devátou. Oh, nespěchej, já se s ním domluvím, že přijdeme v 10:30, ano? Ano. Ano, ano, ano. A kde to je? Juan to má napsané. Nedáte si mandarinkový likér? Oh, díky, paní Evangelino, ale nedáme, jsme na odchodu. Co se stalo? Nic. Promiň, náhodou mi upadla skleníčka. Gregorio. Ano? Čí je to auto, ve kterém jsi přijel? A to je dárek. Já jsem ho dostal. Proč? Restaurace Frichol. Užíváš si nové auto? No, s tebou bych si užíval víc. Brzy se dočkáš. Zítra dostaneš doklady a auto bude oficiálně tvoje. Umírám zvědavosti. Jak si to vysvětlila doma? Víš, co je tvůj problém, Gregorio? Ty se moc ptáš. Prosím tě, nalož mi to tady, vzadu. Mám to zablokované. A nesnáším, když mě bolí hlava. A... Tak, prezidentka nadace, to je čest. Doufám, že se tu o čest podělíš s maminkou. O čest nebo peníze? O oboje. To jsi nečekala, že to tak dopadne, co? Domluvme se na 50% pro každou a oslavme to. Já si vezmu Ignácia a ještě se budu starat o jeho jmění. A díky nadaci se pak dostaneš i k části Franciskova majetku. Budeme bohaté. Lukrecie. Thank you.
Margarito? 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 Mami, co je? Usnula si tady u časopisu. Co se ti zdálo? Proč se ptáš? Křičela jsem? Ne, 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 naopak smála ses. Vypadalo to moc hezky. Měla jsi hezký sen. Jenže co? Jenže já tenhle hezký sen nechci. Já ho nechci.